tam nějaký to skoro. Máte 13 volno, úplně. Ondra tady chybí, jako tady prostě nemá kdo bránit. Ahí está.
Zpátky pod sebe to máš nahrát, ty brďo, ne tam dělat kličky. Slunečník, rozumíš, prejlet, ty brďo, a žabky. Jesenice! Těsně, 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 těsně. Těsně.
jasně, aby se nemohnou, nemohou rozeběhnout. Nenarovej si to! Furt u něj, blízko, blízko, na těsno. Jste nekoukali, kluci, hrajte furt! Thank you.
Thank you.